to startuj! Start! Prosím tě, už to ne... Ne, to nejde, mi se to seklo. No, já mám taky start za to zasekaný. Je, tohle, fakt. To jsi zase udělal, kolik nás tu je? 7. Moment. Počkej, tu jeden přibyl, že jo? Jsi tady a furt mačkám party, ne? Odstep. Jo, dobrý. Takže, jdu na to. A ten apprentice nepůjde do no, hovoru. No, konečně. Tak to startní rovnou, jenom apprentice my. Bude sekl. To si ho startnout jenom my. Takže, ťu! A já nevím, co si mám dát jako za ten, za nik, jako random něco? Nebo dáme si nějaké... Tam budou téma, hej, jo? Dobré. To se mi líbí. Okay. Takže vy mě hned vyhmatnete. Já vůbec nemám napady dneska. Já vůbec nevím. Já taky ne. Český ne. Co mi říká, že Vyřida nebude Vyřida? Nebo to je dvojitej bluff a je to Vyřida. Není, to on neumí. Teď jsem zvolil náhodou takovou přezdívku, že mě nepoznáte. Počkej, jak sváně. No bože, na Němcová, tyve. Tu je Brian. A proč jako? A hlaste okay, mafie, jo, hlaste mafie a skáčko všichni. Budu tichý, i kdybych byl prostě sebe lepší, jo? Prostě už mě serete. Já čím víc mluvím, tak tím jsem horší, jo? A tím víc mě zalíčujete vždycky. Já asi taky mlačím. LOL, první noc, ty vole, hustý. Illuminati! Illuminati, není to nikdo od nás, předpokládám. Ne, to je medium. Bože, ať přežiju. A všichni jsme taunis? Určitě. Jistě, všichni. Standardní procedura. Wow! Nějaký svíňák mě bloknul, ale... Já radši nebudu říkat nic, protože kdybych řekl prostě sebe lepší věc, tak stejně mi zalinčujete, já to vím, byl byste hovada úplně. Kdo zabil Apreho? Apre... Kdo ho zabil? Jake Steff, jo? Kdo ho zabil? Jo. Já se právě dívám na ty niky a úplně se snažím zjistit, kdo z vás by mohl být kdo, hej, úplně. Myslíš, Jake Steff, tyjo, tak to je vlastně. Je, 100% dělám a to špéne, asi. Ej, Němcová je jasný Pepa, prostě. Kdo? Hej, to je hajzl, vole, to jsem nenapsal já, kámo, hej si sám. Je to jasné. No tak, počkej, to je jasné, tak on to napsal, to znamená, že když umřel, tak on to napsal, to znamená, že ten, kdo umřel, tak to napsal, to nejsem já, protože já ještě hraju. No a já ještě hraju lidi, takže... Takže kdo to byl? Nebo to ještě ne? Však bože na něco ještě hraje. Nevím, každopádně já ještě hraju, takže... Všichni hrajem. Všichni. Tak to možná, není to ten Apprentice? Bez tak. Jo, to byl on. Tak Apple ne, asi musel být někdo z nás, no to ne? Je to fakt. Já bych jen na Steph, oh my god. Hej, bez tak to byl Steph. To je úplně jasné, že to bylo ono. A já jsem byla ve vězení, tak pro Jailora. A kdo byl Jailor s vás? Vyřida! Aučko dej, abyš doběžeš, jsem na creepy. Já jsem doktor samozřejmě. No jasně, Vyřida je doktor, jo. Vyřidu asi budu linčovat, protože doktor jsem já, kamo. Co? Takže, pozor. Božku, takže teď jenom zjistíš. Moment, Božena Němcová, ne asi. To musí být Vyřiďák. Teď jenom zjistit, hej lidi, teď jenom zjistit, který nek je Vyřida a 100% máme někoho, protože já jsem doktor. Takže...
Takže tak, jo? Takže to byly dva doktoři, to už se taky stalo. Jo, no. No jo, no, vole, jako úplně se snaží, ne, úplně. Haha, to je Gaylor, už se mi to stalo asi ve třech hrách. To je Gaylor, hej. Ne, ale... Němcová je Gaylor, pověsit. Já budu Innocent. I kdyby byl Gaylor, tak radši pověsit, takže 100% guilty. Gaylor je zmrt. Vizit je zmrt, počkej, já jsem... Hej, kdyby vám pípal mobil, tak mi řekl... Hej, kdyby vám pípal mikrofon ode mě, tak řekněte, jo? Takže čus. Takže čus. Ta animace je úplně drsná, je. To si chci taky koupit. Ale mám úplně zimní biom, hej, koupený, úplně, to je luxus. Úplně jasný, úplně. To bylo jasné. No, tady, no vole, jasně. Pepa, ten byl jasný, prostě božena. Kdo jiný? Vy jste to zkoušeli na mě. Kdo jiný než Kantor. Proč, hej? Ty jsi hnusnej. Pa. Jo, kde je ten Jailor? Ani můžu rozmátit ksicht. Yes! Zmrt. Víš, že jde? Si koleduješ. Já žiju, pánové. Jasně. Někdo píše na Steamu. Vyhrál aspoň nějaký executioner, mou smrtí. Zas Čech umřel, hej, já si prdel. Tak to je Steam, ne? To je samozřejmě. Jo. Spacecam. Hej, Brian je 100% seriový vrah, protože já jsem... No jasně, vole. Brian je vždycky mafie, nebo seriový vrah. Jo, no. Vždyť, a právě, že minule jsem měl vždycky úplně smůlu na to, a teďka konečně ty vole hraju za dobré, tak prosím vás, už buďte normální a nezničujte mě zase. Ale... Ne, jak minule, hej. Úplně, já jsem minule... Počkej, jdeme hledat mafie, lidi. Ticho, klídej. Saltman, jasný Saltman. Seju vám smrt, městečko. Saltman! Volíme Saltmana. Jaký máš důkaz proti němu? Jo no. Je tu Brian. Hej, bez tak... Další random lič. Ne, bez tak, ne, buď on je, buď je exe, to je úplně jasné, protože z ničeho nic úplně prostě proti němu jde. Nevíš, že to není z ničeho nic. Proč, no, co máš to... proti Saltmanovi? Jo no. Vyřídal, co máš proti Saltmanovi? Co jsi udělal, chudák? Hele, nějaký lead, lidi, sázejte nějaký lead. Ne, je to solový muž. Tak někoho Random? Musíme lynchnout, no asi jo? Pedro, se mi nelíbí, já nemám rád Pedra. Já nevím proč, ale... Jo, on zařval, je to on! Je to on! I'm Town. Dobrá SK, něco jak vyšší ty. Třeba jako než I'm Town. SK, jak vyšší ty. 10 z 10, 10 out of 10 defense. A je to ti nepomůže, 10 SK opravdu. Úplně jasný, máš to napsané na čele úplně. Teda přitom už to hraje asi 100 hodin, vole, a tohle je jediný, co se zmůže, jo. Tak třeba mu to pomáhá. Jako když si zdařve, jo, tak jakože přesvědčí všechny okolo, jo. Ale já se vsadím, že on bude šerif, ty vole. Není šerif, jenom proto, že má nějaký ohos šerifa, to neznamená, že je šerif. Fuck ne, on ke... Ne, on bude, že byl exe... Ne, to je hajzl, že byl jester. Ne, jsem veterán, teď jsem to psal. Tak ty jsi byl Pedro? Ty jsi byl Pedro. To je jsi tak jo, no. Jenom jak ta hvězdička zůstala úplně v tom popelu, ne? Větnamec, ty vole, no. To není dobré, to jsme vyfailili. Hej, lidi, příští kolo už se soustředíme, jo? Protože já nechci prohrát už další hru. Já jsem nevyhrál už kurecky dlouho, hej.
Bože. Já se jdu pojádat, kdo mi psal teda na Steam. Já? Tam se nekoukej, prosím tě. Já tě tam myslím mám, lo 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 lo. To byla na tu Stef ještě. No, asi vím, no. Co? Tak určitě to bude Saltman, podle mě. Saltman je jiný. Ty jsi to říkal! Ty musíme ličtet. Hej, ten Saltman, kamo. Saltman. Ne, už nemáte hlasy. Dva, tři, čtyři, Card Hus, počkej, Escort. Hej, SK, jasný SK, naštívil ho, že jo. Tak jdem po něm. Lidi. Teď už asi nejde. Hej, nebuďte blbí, přemýšlejte. Není to pozdě, ještě můžem to vyhrát. Nemůžem vyhrát. Je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. To znamená, že jsou tady ještě někde dva. Mafiáni jeden, to a tři. Takže tři proti třem, to můžem teďka, když ho linčujem toho zmrda. Když ukecáte Exeho, tak možná. Dva mafiáni 100% budou hlasovat. Buď se zdrží, anebo budou hlasovat proti SK. Zabij Pavoučka vlastně. No tak nějaký lidi nebo něco. Jaký lidi? Ty jsi měl, jaký lidi? Kartus je SK, hej, to je úplně jasné. Žádný lidi už nemá. Může být Kartus SK, vole. Kartus je SK, protože Escort ho naštívil poslední a Escort chcipl. Hej. Jo, vlastně ano. Říkám Saltmana tam lidi. Mrtvoli mlčí, mrtvoli. Dáme Saltmana, no. Asi jo. A bitch slap je taky. Ale my nemáme, tady není žádný šerif. Hej, kde je ten šerif? Hej, kdo z vás, jestli někdo z vás je šerif, tak... Ale... Hej, vy, jako proč tam nemáš žádné lici tam nedáváte? Přesně, nebo nikdo tam nic nedává, investigátor chcipl, dobře, to chápu, ale šerif by měl se aspoň teďka v téhle fazi už aspoň přiznat. Protože by ho prostě mohl třeba, doktor ještě žije, tak by ho mohl ochránit a nějak se domluvit. Hej, vy... Tak ty jsi doktor. Ale šerif nepíše nic tady, prosím, on se nepřizná, kdo je šerif, nebo to Saltman, David nás odposlouchává, ahoj Davide, zdravíme tě. Davide rohu! David! Davide! Ahoj, zdraví tě! Davide! Zdraví. Teďka dáme Ino na ní, asi jo. Jo, dejte Ino. A uvidíme, hey, co se bude dít. Tak vy dva jste jako to, jo, s ním, to... Pochybuju. To už v podstatě jo, no, teď jo, už nikdo jiný nezůstal, jenom my dva. Tak jsi řekněte Niky, ne? Já dám taky Ino, já dám taky Ino. Jaký máš Nick, prosím tě, s tím doktorem? Jaký doktor? Takže Rampa a Julius jsou... Jo, random jsem, já random. Julius a... To jsi ty? Random, jo, ty jsi random. OK, dobrý. Dobrý, když já to vidím taky, jak ty vole. Tak Ramba chcípne. Hej, necháme to ještě tak. Já nebudu linčovat, já se zdržuju, protože já nevím, jako Saltman bude podle mě náš. No asi jo, nebo nemůže být už náš. No proč jsme ho nepopravili v tom případě? Oh my god! Může být, jsou tři a tři. Je tam Luka, Luka ne, Mediu, hovno. Doktor, šerif a... Random. No ale ten šerif vůbec se nějak jako vůbec nepíše nebo nic něco. Šerif říkal. To mají asi obě vardy a tady... Ramba klejmuje, že máš tam veterána a druhý investigátor, je random. Ramba klejmuje, že je doktor, mimochodem. Tak Taylor ještě. Nebo zůstaň. Sorry. Ramba klejmuje, že je doktor. Taylor je... Počkej! Tak jestli je... Moment, ne, byl Mafia nebo SK. Zatím klusně... Hele, poslouchejte mě. Jestli je Brian doktor a tenhle je šerif, tak ty jsi seriový vrah nebo mafián. Jako já? Já asi. Jo, já jsem ty. Jailor, vole. Jo. Já jsem Jailor. Dobré. No, teď se to, hej ticho, teď se to ukáže. No, teď jsem sundal toho šmejda SKčko a teďka musíme zabít ty mafie, že jo. Ale to už stejně nedáme, jsme dva na dva.
Jailor to může zachránit. Jailor to nemůžu už zachránit, já už nemám execution. Já můžu toho no, můžu jednoho hodit, ale to nepomůže. Ho jenom hodím do jailu. Takže mafie vyhrála. Je skurven. Já za to nemůžu. Já za to fakt nemůžu. OK. Random. Steve, teda ne Steve, ty jsi ta, tak dáme ne beach slap, jo? tak jako já za to nemůžu, jsem zase mafián, vole. Na mě to vždycky vyjde úplně. No mého... A kdo fot, co? Brian. Gilles, dáme Saltmana třeba, nebo beach slap, to je jedno, vyber si, máš, je to na tobě. To se ptáš mě? Já za to nemůžu. Ale on se ptá člověka s nikem beach slap, jestli chce tyhle zabít beach slap. Ne, já se tam Gilles Maxi Roup chce zabít, ať mi... Ten už je dead, to už je nějaký cizák. No jistě, samozřejmě, no nic, dáme Saltmana třeba, to je jedno. Já za to můžu, že jsem vždycky mafián, vole, když s váma hraju. Ne. No. Dobré, možná, tak si. Davide, nechceš s náma zahrát potom? David nechce, ten by byl 100% SK a zabil by nás. Já jsem profesionální skilla. Ať byste si z toho trhali vlasy. Tak jo, to robím. Ale teoreticky, počkej, když on bude GF, Framer, ten nemůže zabíjet furt, ne? Ne, nemůže. Takže můžu to uhrát na plichtu, no. Jo. Jenže otázka, jestli jsem zvolil moudře. Plichta, ale on je vždycky mafián, ale on je Brian vždycky mafián, takže... A já za to můžu, hej. On nikdy není Framer, takže to bude v pohodě. A proč jsi vyplýtval na Jestrech jako Jailore ty popravy? Vždycky hraju skoro proti tam. Ty exe hraju většinou proti ty hajzne. To věděli. Vám pomoval. Jako já za to nemůžu, já vždycky když hraju s váma, tak 90% jsem byl vždycky mafia nebo SK jako. Hej Steph, Jestrech vždycky killu jo, 75% Jestru jsou evil. No já jsem hodná jako. No tak to je plus, ať příští hru jsem Jester a vy mi tam ulinčujete, prosím. Já se hned přiznám, že jsem já a prosím, povězte mi. Ach jo. Jsem neměla šance, tak bič. David, jaký máš nick? Hej, to vůbec není fair, že jo? Úplně. Kdo? Já se to nemůžu, hej. Kurva, napiš mi to radši, nebo... Já bych si tě přidal. Jo? Hej, počkej, a kdo z vás je bič? No já? Ty? No, to tady hej, kamo, víš co je nejlepší, že jak jsme byli prostě v tom chatu, jakoby v těch mafiánů, my jsme si tam všichni, jakoby navzájem, neřekli, kdo jsme. A já jsem furt myslel, že ty jsi se mnou, že ty jsi ten Jules. Já jsem to furt myslel si úplně, ne? Ty jsi tak úplně mluvil, hej. Hej, úplně chudák, hej. Mě to úplně líto úplně na to kliknout, kamo. Klikej, tady mě zabijete stejně v noci, ne? Takže ty si... Ty dáš do vězení, že jo? No, dál by do vězení Julesa, no. Ale no, vidíš to? Linčli. Ne, oni by mě stejně linčli. A máš vyplýtvané už no, ty? No, byste mě stejně linčli druhý den, takže to úplně jedno. I kdybych teďka živnul Julesa, tak mě sundáte příští den. No konečně jsem vyhrál, ježišmarja, po dlouhé době. Já to taky říkám, tyjo, po dlouhé době. Je to do prdela. Minule jsem to na poslední chvíli zhatil, ty vole. Výborná práce. Ale víš co, ale my jsme si vůbec neřekli v tom chatu, kdo jsme kdo, takže my jsme nemohli ani podle jakoby Skypeu nějak se prostě domlouvat. Já jsem celou dobu myslel, že ty, jak se jmenuješ, ty, co Michal, tě neznám? Michal. Já jsem myslel, že ty jsi ten se mnou, co tam je, právě. A že já jsem právě úplně k tobě mluvil. Jakože takovýma úplně dvojsmyslama, ne? A ty úplně jo, a úplně tak dvojsmyslama jsi mi odpovídal, ne? Úplně jo, oni se mnou úplně. A ona to byla Venunka, která tam byla úplně někde zastrčena, řekla jedno slovo za 1000 let, a úplně no, já jsem jo, ještě potom, jedla, úplně. Víš. Super, to je úplně super, že ona jí a úplně tyjo. Ale jo, dobrá, půlkáce, že jo.
Hele, ale jo, dobře jsme to, ale dobře jsme to udělali. Ještě nechám ty gestry žít, radši. Tam není dobré. Jo, protože je tady možnost, že jsou dva doktoři, jo, ve věznici. Jeden jsem já a on napsal, že je dok. Což je jedna z těch nejlacinějších úplně možností, kterou si můžete vybrat. Šerif nemůžete napsat, že jste. Když jste mafián, tak řeknete, že jste buď medium, doktor, anebo třeba svědek. Jo, to jsou tři takové úplně nenapadné věci. Takže já si myslím, že on lhal, protože...